Sezóna na vodním vleku byla zahájena akcí Den wakeboardingu. Tento sport si mohli vyzkoušet zájemci pod vedením zkušených instruktorů a poprvé si ho měli možnost vyzkoušet i vozíčkáři. Kdo neměl vlastní sportovní náčiní, mohl si vše vypůjčit na místě. Vodní vlek tvoří obdélníkovou trať o délce 830 metrů s různými překážkami, na kterých wakeboardisti předváděli akrobatické prvky. V průběhu dne také proběhla řada exhibicí a soutěží nejen na vodě, ale i na suchu. Vzhledem k nádhernému počasí to byla zdařilá akce.